Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry od Lord Warhammera za Šolisplay za Norsku. Throg povede útok na Aldorf, hlavní město říše. Akorát já teďka budu muset vymyslet, kam dáme toho. Kam dáme Wulfrika? Může být tady. Já myslím, že jo. Uvidíme. Doufám, že jo. Jo, fuj. Ty tak zmatečný a nepřehledný a blbě udělaný. Oh. Pasivní schopnost ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu zranění ohněm. Hele, dáme to vám třeba. Budete mít ohnivý kladiva obouruční. Throg nemá žádný stoupence? Co to je za hroznou blbost? ty krása, jo, co tady má velký meče, 6, puškaře samý, ty vole, říšskou gardu, tank, parní tank, rytíře na Grimgriffe. Pokračujeme v obléhání. Throgu, proč nemá žádný stoupence? Ty máš stoupence, teda ty, praporce, nebo jak se to jmenuje. Přijmi z kořišti po bitvě, zajaci chycení po bitvě, náklady na stavbu pro všechny budovy zdejší oblast. Čeče, to asi můžeme strčit někam do prd, že jo. Náklady na verbování. Když je tohle to moc nebaví, jako upřímně zase. Tohle dáme, tam jsou. Mě tohle to jako úplně moc nebaví, to přeměňování a, jo, a tohle to. Příjmy z plenění sídel, to se bude hodit, příjmy z nájezdu plenění sídel, to se bude hodit, zájezdci po bitvě, to ani možná ne, příjmy ze všech budov, to asi taky úplně se nehodí teďka, příjmy z kořisti po bitvě. Co tady máme, průrazné zranění, to bychom mohli dát, zkušenosti jednotky pro všechny nově naverbované, ani ne, náklady na verbování, ani ne, náklady na stavbu, ani ne. Dobře, dáme tohle z toho. Příští kolo to rozdělíme. Tak, jo, a předměty nějaký. Koukal jsem já na to tady, nebo jsem tady na to nekoukal? Asi jsem na to tady možná koukal, protože všechno běžné a ty máš neobvyklé. Jo, tady jsme to asi vyřešili už. Dobře. S tebou jsme v sídle, peníze zase máme minus 71, to nám to skáče hezky. Tady je nějaká armáda. Císařovo oko. Volkmár pochmurný, to moc dobře známe, Volkmára. Jo. Mě by zajímalo, kdo má zabraný ty východní země. Ten Talabekland a Averland a podobně. Averland furt je, koukám. Ten se tam mihnul. Tady tohle, to Talabekland, Visenland, Averland a podobně. Tady je Averland. Ale prosím pěkně, Averland se nám tady nějako takhle rozšiřuje. My s nima, proč s nima nemůžeme diplomaticky něco řešit? Ach jo. Throgu, kamaráde. Způsobuje strach a budí hrůzu. Budí hrůzu, to by už to dávat asi nemusíme. Tu už budíš hrůzu. Budíš taky hrůzu? Budí hrůzu, dobře. Trolové, zbroj prorážející. Já, dáme to normální pěchotě, hele. Průrazné zranění. Jo, dáme to normální pěchotě, ať je taky účinná trošku. Tak. Pokračujeme v obléhání. Bude ještě 3 kola trvat, teď to jenom tak nějak jako odklikáme. Abych teoreticky mohl být s Wulfrikem tady v té provincii a dělat tam nájezd, protože tohle je... To je jiná provincie. Že jo? Je hraničně v jiný provincii? No je? On sice se účastní bitvy. Ty krásou, uděláme to takhle, hele. Dvě kola jsem promarnil, mohl jsem mít 1400.
Ale se mi nechce líbit. Toto se mi nechce líbit. Tady budeme muset zasáhnout. On z toho chutí z Tyrkara zase vyhodit z naší armáčkej. Tohle potřebujeme, tam nám to sníží náklady o procento. To by nám mohlo krapet pomoct. Finančně. Co tady tenhle agent zkouší na nás? Mě by jenom zajímalo, kde jsou ty armády Říše a Bretonie, protože... Asi úplně nepotřebuju ani jedno. Byli to... Ještě jedno kolo. Protože oni jsou silní, ale ty jejich armády jsou... S kým vedou válku ještě? Válku vedou s bestiema, s pokřiveným měsícem a s námi. Jak to, že nevedou válku s nemrtvákama? Zvláštní. Ale. Tamhle vznikla spoura chaosu. Furt si myslím, že je blbost, že jsme ve válce s těma zbouřencema chaosu. Kolik je tady? Jo, tady bylo blbý to. My jsme tomu pomohli, protože když Wulfric dělá nájezd, tak je tam minus 30 veřejný pořádek. To je dobrý. No, tak s touhle armádou se můžeš jít zahrabat. Jak se jmenuješ? Malofex, to je jak nějaký prášek, tyjo. Nějaký prášek, nějaký rektální čípek nebo něco takovýho. Dobře, přípravy jsou hotovy, obléhání Aldorfu. Dokončeno, respektive veškeré možné stroje, stavby jsou hotovy. Armády jsou připraveny, koukneme se na mapu bitevního pole. Když se někdy třeba načte, ne, se jí točí, tak. Dvě brány to vypadá, do Aldorfu vedou. Je vtipný, jak všechny ty města jsou jako uprostřed třeba pláně a stejně mají kolem sebe skály. Ne. Tak jo, my bychom mohli 4 kola počkat, asi by se nic nestalo, ale byla by to zvěstná nuda, takže to jdeme vybojovat. Uvidíme, jak dopadneme. Asi to bude děsná sranda. Krásný to den před hradbami Aldorfu. Krásný to den. 21. No, my zkusíme štěstí, protože my máme hodně kouzelníků a minule jsme nevyžili úplně s tou manou, takže snad bude bůh chaosu nakloněn. Katastrofa! Ty vole, z 25 na 5. Naše obrovská výhoda. Můžu si to nahrát. Ach jo. Ty vole, tak bohové nám nepřejí příliš asi evidentně. Jo, je vidět, že Altdorf je skvěle optimalizovaný. Brutálně to teda klesá to FPS. Jo, to je prostě škoda, no. Tady jsou ty obléhací bitvy tak odfláklý oproti jiným Total Warům. Jo, vemte si, že prostě to město, jak je rozlehlý. Jak je obrovský. Až tamhle. Citadela nějaká. Ale je palác asi. Prostě a my bojujeme tady na tomhle trapným malým úseku, který se táhne jenom takhle. Jaký by to bylo super, kdyby jsme pak museli bojovat tady na těch mostech a dobývat se dalšíma těma, ty krásu, kdyby to bylo takhle dvoutřífázový, tyjo, no nic. Budeme útočit čistě na jednu stranu.
Škoda, že ta brána není uprostřed, protože tady by bylo víc prostoru. Mohli bychom mamuta poslat na stranu druhou. By mohl trošku rozvířit. Stejně tak jako troly. Stejně tak jako naší jízdu. To dáme takhle. Takhle. Protože tam přijede Wulfriková jízda. Chaos Maradas. Tak. A nebo víte co, my to uděláme naopak. Ty vozy. Mně přijde, že ty vozy jsou takový účinnější, když prorážejí ty pěchotní jednotky. Tak. Chaos Marauders. Tady, hele, vy budíte hrůzu. Tak vy půjdete sem, protože tady budete v obklíčení dvou regimentů. Vy máte průrazné zranění, takže půjdete sem. Tady opět budete v obležení dvou regimentů. A vy byste mohli... hele, dáme to takhle vedle sebe. Budeme dělat soustředěný útok čistě na... Nebudeme to roztahovat zbytečně. Soustředěný útok na jednu část. No to si píš, že tohle to tady... To bude glorifying act. Tak. Frogu, ty by ses mohl rozběhnout a začít to tam rubat. A... Incantations ready. On stejně nemůže na to. On stejně nemůže vylézt na... na hradby. Pesánci! Co s vámi? Problém je... No vás tady asi necháme takhle. Problém je, že já nemám v podstatě nic. Čím bych doplnil teďka tu armádu naši? Norska. Běž. Proč tam nebylo? Jo, tam je jiná značka, ok. Dobře. Tak. To by mohlo jít. Zautočte. Vyčekejte. Tak a my se přesuneme a... Pustíme to s tím, že Manticoru... Ty kráso, tam to bude bolet, ale... Tady jsou sami puškaři. Průrazné střelivo. Jo, tak tohle není dobrý nápad. No ale je dobrý nápad. Zpět. Sakra. Tři regimenty puška. Jakoby se střelci z pušek, no ty kráso, ty nám je totálně, ale totálně vynulovali. To není dobrý. Ty moždíře musíme zničit. Myslím, že Manticora by se o to mohla postarat. Jasně. Shaman Sorcerer, to je výborný nápad, útočit tím. Ten mamut je mrtvej! To si děláš srandu? Wow. Tak to je hustý. Mamut je úplně někam dopryč. A už drhá. To mi neříkej, že je stále ve výseči. Cože takovouhle výseč to má? Co si děláš srandu? Když já bránil ty sídla, tak měli daleko menší výseč. Jdeme sem. Stačí pomalu, hoši. Stačí pomalu. Tak, teď tady máme trošku bordel v tomto. Oni tady nemají vůbec jednotky, ale... Pomaličku můžeme se přesouvat. Tak, naši trolové by se mohli přesunout sem. Semhle, aby byli mimo výseč. Tak... Je zajímavý, že on má zabranou v podstatě jenom jednu věž. Kde mají zbytek těch jednotek? Oh, shit, tady mají taky puškaře.
Tu mantikoru odvoláme. Tady má... tady má regiment velkých mečů s hrdinou, dobře. Cože to máme označený teďka? Oštěpy. Vás oši dáme asi sem. Takže, ale já potřebuju teďka pěchotu. Semlec. A rychle, ole, hoši. Rychle. Semlec. Tak. Tak nějak všechno. Melek Chlípník, Wulfric a Gundr Semhlec a ty taky Semhlec, akorát vy si to dáte teda rychlejc. Dobře, co tady máme dál? Máme tady jízdu ještě, máme tady vozataje, máme tady vlky, máme tady toho spousty a spousty. Vás dáme teda sem, hoši, abyste se taky dočkali nějakého útoku. Dobře, to by mělo být všechno. Vy jste zde, kde jste? Vy jste mimo výseč? Vy jste přímo ve výseči, že to má brutální dostřel. Tak pojďte sem. Tak. A co tady máme dále? Vše vozy. Tak tady nehrozí asi... Wow, schytávaj. Tady nehrozí asi žádný... Zajímavé, že teďka mi to takhle rozhodí. Pomalu musíte jet, nebo můžete jet, to stačí. Tak. Tady nehrozí nějaký náš útok. Ach jo. Dobře, kde máme tohodle? Ty jsi na cestě? Jsi aspoň na cestě rychle? To zvýrazňování těch vybraných jednotek by mělo být výraznější, protože teďka opravdu nevím, který mám tady. Jo, takový nepřehledný. Samozřejmě, že jde pomalu. Zrychli, kamaráde. To by jsem dal rychle, ne přece? Tak. Dobře, pustíme to. Rozkazy rozdány zase. Jo, pryč. Kanco. Ne, ta neodletí. A už zdrhá. No, aspoň, že zdrhá. Ne, ta možná asi ani nezdrhne. Odleť ty! Dobře. Wow, tady se na ně vrhli. Tak, kde máme chlípníka, chlípníků? Sem to pust. Co máš ještě za kouzla? Protože my jsme si přidali nová kouzla. Tak. A mohl bys tam dát... To je hezký. Mohl bys... Tam dá tohle, Throg to tam řeší už, Wulfric přijel, stejně tak chlípník. To tam asi nedáme úplně, vyskřípněte tyhle, pěchota se přibližuje. Jo, ten nás tady bude trošku bombardovat. Jdeme. Au, tohle to je dobrý z těch věží, jak to střílí. Akorát je tam, není tam ani udělaná ta hlaveň nebo něco, je tam prostě jenom černočerná tma. Nebo možná to je ta hlaveň. Že by? Jo, to bude ta hlaveň, ale taková divná. Taková přehnaně obrovská. A hlavně to střílí takhle, jako pod to přímo. No nevím, hele. Tak, šémane, hele, pauza, tak za prvé. Jo, to tam dát nemůžu, to je krásný. Podpoříme tebe. Jedna věc. Druhá věc. Throgu, kde seš? Zap tu jejich obranu! Vpřed, trolové! Tyhle mamut, kde to schytal? Od koho to schytal? Od toho pitomýho minometu tam. Moždíře. Tak.
naše jízda. Kam se vydá naše jízda? Tady tank. Ty kráso, co proti tanku? Co proti tanku? Pární tank, zbroj prorážející budí hrůzu a nezlomný. OK, takže my potřebujeme něco zbroj prorážejícího také. Zbroj prorážející je mamut. Co kdybychom na tank poslali mamut? A to bude takový epický souboj. To znamená, jízda půjde sem a mamut se vydá sem. Dobře, škoda, že už máme pouze posledního mamuta. Ty se vydáš sem, ty sesíláš kouzla, ty taky sesíláš kouzla. Naše pěchota dorazila, výborně. Tady trolové... Jo, no uvidíme, zase to pustíme na chvilku. Ty puškaři jsou tak neskutečně otravní. Naši hrdinové se musí pustit okamžitě do boje. Co my máme za schopnosti? Silnější proti jednotkám, hejnoskázy, můžeme to seslat tady něco nahoře, na ty puškaře to můžeme poslat. Sice nemají víc jak 120 jednotek, ale to tady nemá nic, takže s tím bohužel tak nějak jako asi nic moc neuděláme. Throgu zapě, protože mě začínají těžce štvát. Mamute, schovej se za barák, protože víš, jak to dopadlo minule. Hele, vy můžete tady napadnout tyhle, když už jste tady. Tak. Wow. Throgu, aktivuj tohle, ať si to užijou. Aktivuj tohle, ať si to užijou. Throg dostává trošku na budku, takže tam pošleme Wulfrika. Pošleme tam vozy, ale dáme jim útok zblízka. Vás pošleme na ně, ale útok zblízka. Tak. Wulfriku. Výborně. Tohle jsme dlouho nepoužili. Haha! A okamžitě ztratili morálku. A dojede to možná k tanku. Mamute? Zautoč prosím na ten tank. Ano, děkuji. Tady mi brutálně vraždí mé jednotky. Ten minomet. Jdeme, přesuneme se. Tak. To jsou co, demigryfové? Jasně. To nám úplně nevadí. Naši hrdinové... Throgu, proč tady prosím stojíš, víš to? Dáme ti rychlost a vitalitu. Dáme ti tohle. Tak. A zautoč na ně. Wulfriku, zautoč na ně. Na tank jsem řekl. Bude výhoda proti pěchotě, ne? On mi stejně útočí na ty hradby. Ty moždíře. Musíme se k ním rychle dostat. Sem, dozad hezky. Hezky dozad. Kde máme zbytek jízdy? Máme jezdce. Tady máme, ty vole, pojďte se moži. Jak je to úplně takhle vyvýšený, tak to... Hele, takhle je to dobrý. V nějaký pozici toho zoomu se to strašně seká. Kde máme zbylé naše kouzelníky, chlípiníka, gundera a dragrulta? Hoši, pojďte s našimi hrdiny, tohle je taková hrdinská steč tady. To tady vedou hoši. Tak, ty ukaž, začne toho loď. Throgu, myslíš, že by si chtěl zautočit? Čelně? Mamut si to rozdává s tankem, to je výborný. Myslíš, že by ti někdo pomohl? Je tady někdo, kdo by ti pomohl? Vypadá to, že ne, tyhle to akorát blokujou, tak se posuňte dopředu. Trolové. Hele, trolové, vás je tady hodně, tak běžte. Lehkou jízdu si myslím, že úplně nemá cenu tam posílat, protože tam není nic, s čím by mi mohli pomoct. Wulfriku, sešli to a zautoč tady na tyhle ty. Kvílení těch moždířů je opravdu
nervy drásající. Jdeme, jdeme, jdeme. Masakár! To asi Wulfric úplně sám nezvládne tohle. Tak se stáhni. Ať si užijou... Ať si... No, to asi ne, jo. Frogu, pojď. Ať si užijou tady pánové naše kouzelníky. Já si potřebuji vidět na to, co? Wulfric, usáhni se, prosím tě. Může mi někdo říct, proč tady máme všechny tohle z toho chci, kde seš ty? Ty seš tady, tebe nechci, ty seš tady, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, tebe chci, ohně, sakra, zranění způsobené ohněm, tak, a teď musíme čekat, protože to stojí dva, na kolik, šest, šest. Zautočte na ně. Wulfricu. Neutíkejte, hřišti vojáci stateční, bojujte dál, já chci bojovat. Zautočte na ně. Proč se to nevozna... Ta jednotka má... Ta hra má brutální problémy v označování jednotek. Ještě, tady když je kamera, tady je kamera, tak cokoliv, co je tady, tak můžu označit. Cokoliv, co je tady, nejde označit. Krása. Zablokujte říšské gardě! OK, tak asi ne. Ty dáma projeli jak... ty vole, no ne. Zablokujte je! Nesmí ujet! Je sice už stejně konec, ale... Já si aspoň hraju. Protože konec epizody. Jakmile to dokončíme tady. Výborně, no. Krása, krása. Tyhle ty bitvy by byly super. Nebo jsou super, mě baví. A jediný prostě problém je v tom, že ta kamera tady funguje tak nějak divně, že když jste takhle, tak jakoby ten hitbox, nebo ten rámeček těch budov je strašně velký a neobkresluje přesně tu texturu. Takže já prostě nemůžu tady, třeba tady je jednotka a já ani takhle klikem nemůžu prostě jí označit, protože furt je tam jakoby neviditelná zeď té textury. Je to úplně nervy drásající. Co to je, kudy mají jezdit, ty vole? Teď dělají kolečko. Kolečko prohrané. No buď a nebo mi prostě blbne myš, no, to je taky možný, jako. Jo, tady, hele, nemůžu označit. Až teď. Tak, no. Co jsme to tady zablokovali vůbec? Nějaký, jo, říšskou, ne, rytíře na demigryfech, jo, ale říšskou gardu tam je taky, ne? Říšská garda, no, no jo. Hele, krása. Rozhodné byt. Rozhodné vítězství. Hezká to bitva. Ten začátek, to bylo velké poučení. Mamut asi zemřel. Protože ten dostřel těch věží je naprosto nesmyslně obrovský. Ani mě tak jako nevadí. Možná když nad tím přemýšlím, tak mě ani tak nevadí ten jejich dostřel. Jakoby... absolutní, že dostřelej přes celou mapu až k nám, jakoby na start. To mi nevadí. Přece jenom, jakoby si to můžete představit, že ten tábor, ve kterém jste obléhali, je až za tou mapou, že jo, kde začínáme, a tam oni nedostřelej, že jo. Ale teďka, vzhledem k tomu, že se chystáme k útoku, tak jsme se vydali a jsme na té mapě, kdy oni už na nás dostřelej. Beru, v pohodě. Ale že to dostřelí takhle jako úplně před, že stojím pod zdí a ono mě to furt dokáže ostřelovat, to už mě trošku jako nebaví. Spousta z jejich jednotek si ani neškrtla. Což je super. Síla marodérských šampionů je nezměrná.
109, 119, ty krásu, dobře oni. Krása. A oni byli posílený kouzlema a mají ty standardy, takže to je, to taky udělalo hodně. O nic, přeskočíme nahrávání, tohle bude zase na půl hodiny pomalu, jak to tak vypadá. Rozhodné vítězství, kolik peněz? 4000, krása. Vykradem to, to je jasný. Jak to, že jenom 35 tisíc, teď mi to ukazovalo 37, co to je za hnusnou, nepřesnou, za hnusný, nepřesný odhad. Ach jo, vykradem to. Ty peníze potřebujeme. Jen by mě zajímalo, proč se Throg posunul doleva. A... Throgu, prosím tě, posun se zase sem, ať jsi u Ulfrika. Že kdyby se tady objevila nějaká armáda, tak by to bylo nemilé. Hoď se do tábora, aby jsme doplnili ztráty. A tím pádem budeme za 1000. Super. Ještě si, než skončíme tuhle epizodu, která už je tak dlouhá. Počkej, jo, Death Rock. Ne. Co blbnu, tady to je. Protože já mám pocit, že to je dole. Tohle, udržování jednotek potřebujeme Throgovi dát. Tak. Všichni dostali bodíky, to je krása, pánové. Hele, máte tady něco, co bychom mohli jakoby použít i v boji, nebo jste jenom agenti? Fakt jenom agentový věci tady. Příjmy ze všech budov, dobře. Způsobí poškození. Jsou agentový věci, prostě na to kašleme teda. V tom případě dáme konečnou transmutaci proti hrdinům, to není špatný. Co to dělá? Těžké zranění. Potřebujeme taky něco proti hrdinům, dobře. Wulfriku. Jedinej Wulfrik nemá bod. Škoda. Xereovo purpurové slunce. To musí mít, to je jasný. A planoucí průrazné střely taky musí mít, to je taky jasný. Ještě někdo něco? Vypadá to, že ne. Tím pádem jsme asi skončili už. Jo, asi víc to dělat nebudeme. Nemusíme, tady se... Verbuje nová armáda, myslím, že má víc regimentů, než měl. Nevadí nám. Přišli jsme o toho mamuta. Jo, přišli. Přišli. Sakra! To byl... Nebyl to ten zkušený, ne? Nevím. Teďka, jestli oba byli stejně zkušení, nebo ne. Sakryš! První ztráty při tažení v první bitvě, ale byl to útok na Altdorf, hlavní město říše, tak to s tím se muselo počítat. Každopádně, to je pro dnešek všechno. A já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!